věřím, že všechno bude v pohodě. Já vás všechny zdravím, ať se díváte ze záznamu, nebo se díváte na Facebooku, nebo se díváte na Instagramu, a nebo ať se díváte vlastně kdekoliv. Máme Facebook, máme Zoom, máme Instagram, máme vlastně všechno. Tak, já jenom tady mám nějaký problém s Instagramem, tak počkám, jestli se mi to zapne. Vy mi zatím můžete do komentáře napsat, odkud se díváte a kde vás mám, jestli jste jako já v Brně, jestli jste v Praze, nebo vím, že je tady celá řada lidí ze zahraničí. Takže napište mi a klidně tady do komentáře na Zoomu, nebo na Facebooku, nebo kdekoliv, odkud se díváte. Tak, super, už funguje i Instagram. Pecka. Tak, já se kouknu, já zatím vidím tady komentáře na Zoomu. Máme tady Olomouc, Chomutov, Teplice. Zároveň samozřejmě, pokud tohle není váš první ladies training, dává vám smysl tady bejt, dává vám smysl se koukat na tyhle tréninky. Samozřejmě bude skvělý, když nazdílíte, když označíte třeba v komentáři člověka, u kterého chcete, aby tady byl. Takže klidně ho označte, můžete to nazdílet, samozřejmě budu ráda. A super. Tak, máme tady Brno, Benešov u Prahy, Vojkovice, to upřímně ani nevím, kde je. Takže super. Tak jo, já vás tady všechny vítám, vy, kteří jste úplně poprvé na ladies trainingu. Tak já vám představím, co to vlastně vůbec je, co to jsou ladies trainingy, co to obnáší, jak to vlastně celý funguje. A taky vám řeknu důvod, proč jsem vlastně tyhle ladies trainingy začala dělat. Jenom prosím vás, mi někdo potvrďte, že funguje i Instagram, že je všechno v pohodě, protože já to tady vidím nějaký zaseknutý, ale vidím, že se přidávají lidé a že komentují, takže by to snad mělo být v pohodě. OK, a co se týká ladies trainingu, a já, protože jsem ohromný fanda vzdělávání, a vzdělávání samozřejmě osobnostního růstu, vzdělávání biznesového růstu, vzdělávání v těch směrech, které se běžně nemáme šanci normálně naučit, kdy a tohle jsou opravdu věci, které nás ve škole nenaučí, které normálně nefungují. Tak, já tady jenom předělám Instagram a už věřím, že to půjde. Super. Takže a jsou to věci, které opravdu se normálně nemáme nikdy šanci naučit. A to je důvod, proč já vlastně lítám poslední 3-4 roky po celém světě a lítám za vzděláním. Snažím se učit od lidí, kteří jsou ohromně úspěšní, od lidí, kteří jsou miliardáři na naše české koruny. A tohle jsou lidi, kterým se běžně nemáme šanci dostat. A mě ohromně zajímají tyhle příběhy, ohromně mě zajímají těhle lidé. A proto vlastně se vzdělávám a vždycky jsem viděla ty úspěšný ženský a říkala jsem si, že bych si hrozně přála dělat ladies tréninky a tréninky pro ženský, protože ženy jako takový mají ohromnou sílu a mají ohromnou energii. A vím, že většina žen nevyužívají ani na 30%, možná ani ne na 40%. A je to kvůli programu, který všichni máme. Každá z nás si myslí, že není dost dobrá. Každá z nás si myslí, že není dost hezká, dost dokonalá, dost dobrá partnerka, dost dobrá manželka, dost dobrá v podstatě cokoliv. A já tyhle ladies trainingy chci dělat hlavně proto, abych vám ukázala, že jste dost dobrý na to, abyste dělali cokoliv si jenom přejete. A abyste našli sami v sobě tu energii, kterou tam každá z nás má, a abyste ji využívali a zářili jste vyloženě jako ty královny. Pokud tady máme nějaký chlapy, a vítejte na našem ladies trainingu, určitě vás nevyhodíme, vzhledem k tomu, že to živě streamujeme na Facebook, tak předpokládám, že tady samozřejmě nebudou jenom ženy. Takže i pokud máme nějaký chlapy, tak vás vítám, není problém, že jste tady, ale já budu mluvit primárně k ženám a budu mluvit o ženách jako takových, takže se neurazte, ale je to ladies training, takže ono to z toho samozřejmě trošku vyplývá. Čímž samozřejmě se dostávám k tomu, že tohle není žádný feministický školení. Tohle není nic, kde budu říkat a kde budu učit to, že ženské jsou nejlepší, chlapy jsou nejhorší a že jenom ženský dosáhnou velkých výsledků a chlapy nedosáhnou ničeho. O toho to rozhodně není. Ladies training je tady od toho, abychom my se naučili fungovat a kooperovat s chlapama a v tom světě,
ve kterým žijeme, což je pravda, že tenhle svět je víc mužský, že ženy mají o něco horší, dejme tomu, postavení. Každopádně, rozhodně si myslím, že každá z nás může dělat cokoliv se zamane, každá z nás může dělat, co si přejeme. Protože dneska, a obzvlášť, vzhledem k tomu, že mluvím česky, tak předpokládám, že jsou tady ženské z Československa, už nežijeme v dobách, ve kterých žily naše babičky, už nežijeme v dobách, ve kterých žily naše mamky a ty možnosti máme ohromně otevřený. Takže i přesto, že celosvětově mají chlapi trošku navrch, tak i tak si myslím, že pořád máme výborné podmínky k tomu, abychom dosáhli všeho, co si přejeme. To je cíl těchto ladies trainingu, to je důvod, proč to dělám. Takže pokud máte pocit, že máte ve svém okolí nějakou ženskou, může to být vaše partnerka, kamarádka, maminka, kdokoliv, kdo by třeba měl tyhle informace slyšet a kdo by se měl dostat k tomuhle druhu vzdělání, označte ji v komentáři nebo nazdílejte tohle video. Budu vám samozřejmě moc vděčná, protože tohle není žádná moje obživa, neživí mě to, ale dělám to, protože mě to baví, protože mě to neuvěřitelně naplňuje. A já sama jsem si ohromně dlouhou dobu myslela, že nejsem dost dobrá na to, abych tyhle tréninky dělala, že toho ještě dostatek nevím a že bych to ještě nezvládla a že jsou tady lepší lidi, kteří by to mohli dělat a podobně. A potom mi můj partner říká, co jako blbneš, prostě začni to dělat, začni dělat, co máš ráda, začni dělat, co tě baví a here we are, tady prostě jsme a teď to děláme, máme s tím ohromný úspěchy, máme výborný zpětný vazby, za který jsem samozřejmě každému z vás vděčná. Takže to je ladies training, kdy cíl je vytvořit skupinu, komunitu ženských, který se vzájemně budou podpořovat. A v dnešní době stáme to všechny a když přijde fakt jako pěkná ženská do nějaký místnosti a jsou tam ostatní ženský, většinou se stane to, že ty ostatní ženský udělají, ha, vidíš, co má na sobě, vidíš jako Martěnku, vidíš, jaký má make-up, a začnou vlastně soupeřit mezi sebou. A můj cíl je tohle odstranit, alespoň co se týká samozřejmě té biznesové roviny, protože ta mě zajímá aktuálně nejvíc a to je to, okolo čeho se tohle vlastně celý točí. A cíl je vytvořit komunitu ženských, který podporují a pozdvihávají jedna druhou, který si vzájemně pomáhají, který spojují tu svoji sílu, který spojují tu svoji energii a všechny táhnou za jeden pro vás. To je cíl, takže pokud jste sem přišli někoho pomlouvat, pokud jste sem přišli někomu ublížit nebo uškodit, tak prosím vypadněte, protože to není pro vás, je to opravdu jenom pro lidi a obzvlášť pro ženy, který mají samozřejmě ty stejné hodnoty, který sdílí a tohle se mnou. To dnešní téma se bude týkat vztahu, bude se to týkat mentality nemám. A ono, zdánlivě, tyhle dvě témata spolu v podstatě nesouvisí, ale já vám velmi brzo ukážu, že spolu souvisí velmi, velmi úzce. Nebudu dneska mluvit o vztazích, o tom, že chlapi za všechno můžou a my za nic samozřejmě nemůžeme, protože vždycky se říká, že ve vztahu a má jeden člověk pravdu a to druhý je chlap. Každopádně tohle není to, okolo čeho se dneska budeme točit. Já ty vztahy dneska vezmu asi z úplně jiného hlediska, než možná jste zvyklí, že se probírají v časopisech, magazínech, na internetu, na proženu.cz nebo krásná.cz nebo jak se to jmenuje. Ale podíváme se na to víc z toho biznesového hlediska, z té psychologie lidí, proč se lidi třeba chovají tak, jak se chovají, co zatím vlastně stojí a jakým způsobem my na to můžeme efektivně reagovat, abychom ty vztahy napravili, protože i pokud je tady někdo, kdo si myslí, že je naprostý asociál, vztahy ho nezajímají a má to úplně v paži, tak stejně vztahy jsou v podstatě jako komunikace, to je něco, co nás dennodenně potkává. To je něco, čemu se nevyhneme. Pokud to neřešíme, tak ty vztahy máme špatný. Pokud to řešíme, tak ty vztahy máme dobrý. A já jsem člověk, pro kterýho... A já jsem v podstatě v téhle oblasti ve dvou ohromných extrémech. Mě na jednu stranu, mě je úplně, ale úplně ukradený, co si o mě myslí lidi, který neznám. Nebo který jsou mimo mě. A nebo lidi, kteří třeba... mě neinspirují, kteří mě nemotivují, kteří mi nejsou inspirací, kteří prostě vyloženě v tom životě nehrajou tu důležitou roli. Je mi to úplně jedno. To je důvod, proč tyhle ladies trainingy vysílám na svém Facebooku, kde všichni moji přátelé a všichni lidi je můžou vidět. A já vím, že jsou tady lidi, kteří si říkají,
Jo, to jsou teda pěkný keci, to jsou teda pitomosti. A je mi to jedno. Je mi to úplně jedno, protože vím, že i kdyby jedna jediná žena tady dneska slyšela informace, které ji posunou dopředu, tak pro mě to má smysl. Tak pro mě to má význam, pro mě to má smysl a já vím, že jsem naplnila to poslání, který tady dneska předávám. Takže na jednu stranu je mi opravdu úplně jedno, co si o mě lidi myslí a nepotřebuju budovat vztahy s lidma, kteří mě neinspirují nebo kteří mi něco nedávají. Na druhou stranu, lidi, kteří jsou blízko mě, kteří nějakým způsobem mě inspirují, ke kterým zhlížím nebo který mám ráda, kteří prostě patří do toho mýho života, tak tam jsem extrémně fokusovaná na budování toho vztahu, na budování základu, vyloženě na budování toho vztahu, protože to, kam dáváme fokus, tam rosteme. Vždycky. Pokud se budeme koncentrovat na to, co nefunguje a na to, že partner nikdy nevynese odpadky a že partner nikdy neumeje nádobí a nikdy neuvaří a nikdy neudělá nic, tak ten vztah v podstatě pohřbíme, protože vždycky můžeme najít i ty dobré věci. Vždycky se můžeme dívat i na to, že OK, sice nikdy neuvaří, ale celý den se stará o děti, nebo dělá prostě, já nevím, nějakou jinou věc, třeba maluje, stěhuje, dělá jakoukoliv jinou věc. Vždycky to, kam dáváme ten fokus, tam nám to poroste. Tak to je a bude, ať se nám to prostě líbí nebo nelíbí. Já se tady jenom zkusím zapnout komentáře na Facebooku, jestli je uvidím. OK. Takže ty vztahy jsou věci, kterým se prostě nevyhneme, jako takovým. Ty neustále nás to provází. Je to něco, co pořád máme kolem sebe a za mě je rozhodně dobrý nápad. Mít je dobrý. Je to mnohem příjemnější, žijeme mnohem lepší život a samozřejmě se cítíme mnohem líp, pokud máme kolem sebe dobrý vztahy. Jak jsem říkala, já se na to dneska budu dívat z toho biznesového hlediska. Budu se na to dívat z toho obchodního hlediska, co se týká obchodních vztahů, protože už, jak jsem říkala v pozvánce, ladies tréninky jsou tréninky pro ženy, které podnikají nebo chtějí podnikat, nebo chtějí prostě nějakým způsobem otočit ten svůj život a žít ho jinak, žít ho prostě líp. Já dělám vlastně školení, které je na typologii barev. Není to můj nápad, převzala jsem to od jednoho z nejlepších trenérů síťového marketingu vůbec jako na celém světě, který vlastně trénuje typologii barev a je to velmi, je to v podstatě jako psychologie lidí, zařazená do barev a učíme tam, jakým způsobem se to prolíná, jakým způsobem vlastně se to dá využít k tomu, abychom efektivně komunikovali s těma lidma. Dneska se nebudeme moc zabývat komunikací, ale samozřejmě třeba pro mě je tohle ohromně zajímavý téma. Hodně, hodně zajímavý. A samozřejmě pokud je to zajímavý i pro vás, plánuju udělat na to workshop přímo na typologii barev, jak vlastně komunikovat s těma lidma, jak se doslova naladit na ty lidi, tak abyste uzavřeli ten obchod přesně tak, jak ho uzavřít chcete. Abyste vlastně využili tohle psychologii ve váš prospěch. Nejsou to žádný manipulační techniky nebo nějaký motivační keci, ale jsou to vyloženě fakta a typy, jakým způsobem s tím pracovat. Takže pokud je to pro vás zajímavý, samozřejmě mi dejte vědět a pustíme se do toho. Já teď rozdělím ty lidi jako takový, se kterými my řešíme ty vztahy, primárně teda ty biznesový, do několika skupin. Jsou to procenta... Nevím, jestli to ve vašem životě bude přesně takhle procentuálně fungovat, ale jsou to samozřejmě určitý průměry, podle kterých se nějakým způsobem řídíme. A já vás jenom poprosím, jo, koukám, co mi tady píšete do komentářů, abych náhodou něco nezmeškala. Super. Já akorát nevidím komentáře na Facebooku, protože mi to tady nejde otevřít. Ale když vidím je když tak na Zoomu, takže v pohodě. A první skupina lidí jsou... Jo, super, děkuju. Tak už vidím i komentáře na Facebooku. První skupina lidí a jsou pouze 3% lidí. A jsou to lidé, kteří dělají. Kteří nemluví o tom, že něco dělat budou a nemají 37 storíček denně, ale jsou to lidi, kteří reálně něco dělají. Který vidíte, že opravdu chtějí vyhrát a vyhrávají ve velkém. Většinou jsou to velmi úspěšní lidé, anebo víte, že jednou velmi úspěšní budou, protože mluví o vizích, mluví o cílech, cítíte z nich tu energii a nemluví
makají, prostě jedou. Jo, jsou to lidi, kteří většinou mají vysokou dávku energie, kteří dávají hodně lidem, protože ono vždycky je důležitý začít sám u sebe. Vždycky, když chceme dávat nějakým způsobem, tak musíme být sami plní. Nemůžeme dát něco, co nemáme. A tohle jsou lidi, kteří jsou napojení vyloženě na tu energii, umí si ji vytvořit. Nepotřebují ji sát z ostatních, protože takovýhle vysavače, já myslím, že to asi všichni znáte, ono se jim říká energetičtí upíři. A já vůbec nechci jako tady zaběhnout nebo zabřednout do nějakého EZA, jo, nebo do nějakých jako energetických věcí. Každopádně, ať věříte na energie nebo nevěříte, oni tady jsou, i když na ně věřit nebudete. Jo, je to třeba jako elektrika. Pokud nebudete věřit na elektriku, strčíte prsty do zásuvky, pravděpodobně vás to zabije, takže je lepší na to věřit a nějakým způsobem to využít ve svůj prospěch. A tyhle energetičtí upíři jsou lidi, kteří vlastně z vás sajou energii a každý má jiný způsob, jak to dělá. Jsou lidi, kteří například se stěžujou, kteří sajou energii z druhých lidí stížnostma. To jsou lidi, já znám samozřejmě, každý z nás určitě zná takový lidi, kteří za váma přijdou a už jedou. A tohle je hrozný, no a Babiš, a za všechno stejně může Kalousek, no a moje máma tam mi udělala tohle, a brácha mi udělala tamto, partner, no tak to ti ani nebudu říkat. A prostě a jedou to do vás a vyloženě cucají z vás tu energii a vy se s něma bavíte 10-15 minut a já opravdu se s takovým člověkem bavím 10-15 minut a jsem pak úplně hotová, musím jako odejít, protože už to nemůžu dál poslouchat. Tohle jsou ti energetičtí upíři, kteří jsou v podstatě úplný opak lidí, o kterých právě mluvím, o těch 3%. Tyhle 3% lidí jsou ti, kteří spíš dávají, se kterými se chvíli bavíte a cítíte se prostě nabití energií. Jsou to lidi, kteří jsou velmi přesvědčiví, co se týká biznesové stránky, ale zároveň jsou pokorní. Nejsou to žádní egoističtí idioti, kteří si jako jenom honí triko, nemají žádný výsledky. Ale samozřejmě umí uznat svoje výsledky, protože je evidentně mají, ale zároveň jsou pokorní. Mají tu pokoru, umí se chovat k druhým lidem, chovají se samozřejmě slušně a nejsou citliví na kritiku. Pokud dostanou konstruktivní kritiku, tak jsou to lidi, kteří dokážou přijmout. A tady se právě kritika velmi často nabourává naše vztahy, protože snad nikomu není příjemný poslouchat kritiku. Nikdo nemá rád, když ho někdo kritizuje, nikdo nemá rád, když někdo poukazuje na jeho nedostatky. Každému je to nepříjemný. A ve chvíli, kdy až příliš kritizujete nějakého člověka, tak ten člověk si potom staví vlastně takovou zeď před sebou a stává se odolný vůči těm vašim zpětným vazbám. Protože třeba může být zvyklý na to, že vy ho jenom kritizujete nebo že mu dáváte jenom tu negativní zpětnou vazbu. U těchhle lidí, u těchhle našich 3%, je velmi dobrý dávat jim tu zpětnou vazbu reálnou. Reálnou taková, jaká je a vždycky do toho zasadit i něco dobrýho, protože pokud těmhle lidem dáte konstruktivní kritiku, oni ji vezmou, přijmou ji a budou si ji vážit. Čímž upevňujete ten vztah s těmahle lidma, protože oni vidí, že se o ně zajímáte, že je posloucháte, že víte, slyšíte, co dělají. A zároveň jsou to lidé, kteří se velmi dobře učí ze svých vlastních chyb. A říká se, že chytrý člověk se učí z vlastních chyb, brilantní člověk se učí z chyb druhých. A tohle jsou přesně ti lidi, že vlastně se učí ze svých i z těch druhých chyb, takže je sami vlastně ani neudělají. A tím, že samozřejmě pracuju s lidma, tak se mi velmi často stává, že někomu řeknu, a hele, takhle to nedělej, udělej to takhle, protože já jsem tohle zkusila, nefunguje to, zbytečně se spálíš. A ten člověk šel a udělal přesně tu stejnou chybu, kterou jsem udělala já. A z nějakého důvodu, nevím jakýho, jenom aby si to zkusil. Jo, a většinou mi ti lidé říkají, víš, Anže, já jsem si to potřeboval zkusit, no, tak já jsem si to zkusil, tak dobře, teď už to udělám podle tebe. Jestli znáte někoho takového, anebo jste takový, klidně se můžete podělit do komentáře, pokud jste tenhle typ člověka, který tohle přesně si potřebuje vždycky vyzkoušet na svoji vlastní kůži. A těhle naši 3% lidé mají velkou orientaci na cíl. Jsou velmi orientovaní na vlastní cíle, takže většinou bývají hodně biznesoví. Což znamená opět,
vztahy s něma můžete prohlubovat a budovat a na základě toho, že se s něma budete bavit o jejich cílech, že se o ně budete reálně zajímat. Ideální je, pokud je s něma sdílíte. Pokud máte a jeden společný cíl, za kterým se jdete, tak tam se ten vztah buduje, co se týká biznesu, samozřejmě nejlíp. A jsou to taky lidé, kteří velmi rychle dělají rozhodnutí. Umí se rychle rozhodnout, nepotřebují přemýšlet a půl roku, nepotřebují přemýšlet týden, ale řeknou si, vyhodnotí to v hlavě a řeknou, OK, jdu do toho, protože se nebojí rizika, protože jdou do rizika. To jsou naše 3%. Dále máme 10% lidí, jsou v podstatě takzvaní přemýšleči. Jsou to lidi, kteří bývají úspěšní, velmi často vyhrávají, ale stojí je to mnohem víc úsilí, protože oni nemají tolik té energie, jako mají tě naše 3%. Ale už jako víc přemýšlí, víc jako propočítávají, vypočítávají. Musí to mít naplánovaný, musí mít naplánovaný ten úspěch. Většinou bývají velmi zodpovědní. Jsou to zodpovědní lidi, na který bývá spolek, protože nemají tak jako rozlítáno, ale většinou si drží tu jednu lineu a po tý si jako tak hezky šlapou, po tý si hezky jdou. Jsou to lidi, kteří o sobě mluví dobře. Ono totiž lidi a to, jaký mají kolem sebe vztahy, velmi dobře odhadnete už jenom podle toho, jak ty lidé mluví o sobě. Pokud o sobě někdo říká, ne, víš, a to já jsem moc hloupá tady na to, to já bych určitě nezvládla, to já bych nedala a podobně, tak vidíte, že ti lidé, a když nemluví dobře o sobě, většinou, neříkám, že je to dogma, ale většinou, nemluví dobře ani o ostatních. A lidi, kteří nemluví dobře o ostatních, nikdy nemůžou mít dobrý vztahy. Na tohle se vždycky koncentrujte a fokusujte, protože já vám to chci dneska ukázat z té druhé strany, jak se vlastně můžete naučit i odhadnout lidi, jaký asi mají oni vztahy a na čem vy to s něma vlastně můžete budovat. Tihle lidi tolerují ostatní a neumí se třeba tolik inspirovat ostatníma, protože může tam vznikat nějaký tření, nějaká žárlivost, ale bývají velmi flexibilní, jsou takový driven, jsou takový, mají jako ten drive jako takovej, jsou extrémně sebejistí. Jo, věří si, prostě jsou jako pevní v těch kramflacích a jsou skvělí týmoví hráči, dobře pracují v týmu a dělá jim dobře, když jako dostávají lidi do výsledků. Další, a to už je 60%, to jsou lidé, kteří si myslí, že si myslí. Jsou to lidé, kteří doufají, že vyhrají, kteří opravdu jako doufají a říkají si, kéž by se mi tohle podařilo a kéž by tohle a kéž by tamto. A vlastně tolik nemají těch aktivit, ale víc o tom mluví a víc o tom natáčí storíčka a mají většinou skvěle zvládnutou tu teorii jako takovou. Ale v té praxi, když se podíváte za ně, když se podíváte na ty výsledky, tak to většinou úplně tak jako není. Oni totiž v tom pozadí to mají tak, že si nevěří. Oni sami sobě nevěří, takže pokud s něma chcete navázat dobrý biznisový vztah, je dobrý je pozdvihnout. Je dobrý jim dodat sebe důvěru, je dobrý jim dodat sebevědomí. A kdykoliv u těchto věcí, jenom bych chtěla apelovat na to, a nedělejte to uměle. Udělejte to vždycky tak, jak to cítíte. Já když někomu řeknu, hele, Maruško, já věřím tomu, že na to máš, já vím prostě, že ty to dáš, já vidím ten potenciál v tobě a vím, že na to máš. Nikdy v životě, nikdy jsem to neřekla člověku, o kterém bych si to opravdu nemyslela. Nikdy nedávejte lidem podporu za věci, kterým sami nevěříte, protože oni to ucejtějí a v duchu, oni vám to možná odkejvají. Ale v duchu si řeknou, že je to jenom snůška keců, to, co jim říkáte. Vždycky dávejte tyhle věci opravdu od srdce, vždycky upřímně, protože a to je samozřejmě to, co nám buduje, a to, co nám buduje tu důvěru a podobně. A mají většinou nekonzistentní energii, těch našich 60%. To znamená, že někdy jsou najítí, jedou a potom jsou dole a plácejí se v tom svém bahníčku a užívají si to blátíčko. A potom zase vyjedou nahoru a jsou zase celý nakopnutí a jedou biznes a makají a potom zase se spadnou do toho svého blátíčka a plácejí se v těch svých problémech. Tihle lidé velmi často přehazují tu negativní energii na druhý. Mnohem častěji přehazují to negativní, než tu pozitivní. Takže když se jim úplně nedaří a není něco úplně v pohodě,
tak je to doba, kdy mnohem častěji volají druhým lidem a říkají jim, hele, mně se teď jako vůbec nedaří v tom biznesu, prostě věnuju se tomu týden, ještě nejsem milionář, prostě nechápu, jako co se vůbec děje, no já nevím, jak to máš ty? A rádi sdílí tyhle negativní věci. Jsou extrémně citliví na kritiku. Neumí přijímat kritiku, ani tu konstruktivní. A ne, to znamená, že se neumí vzít tu zpětnou vazbu jako takovou. Což znamená, že se velmi těžko budou posouvat nahoru. A bude pro ně velmi těžký udělat nějaký další step, udělat nějaký další krok. Neumí se rozhodovat. A musí si všechno promyslet, musí rozmýšlet věci, musí přemýšlet, jestli je to v pohodě. A oni vlastně vidí risk, jakýkoliv risk, tak vidí jako pozvánku k neúspěchu. Oni nevěří tomu risku, nevěří sami sobě. To vlastně z toho vyplývá. Potom máme poslední skupinu lidí, což je 27%. A to jsou lidi, kteří radši umřou, než aby mysleli. To jsou lidi, kteří nemají svoje vlastní názory, neumí se rozhodovat sami za sebe, nejdou se za tím svým a bývají většinou velmi negativní. Zároveň tak bývají defenzivní. To znamená, že když jim něco řeknete, dáte jim nějakou kritiku, nějakou zpětnou vazbu, tak oni okamžitě to otočí a jdou proti vám. Jsou to lidi, kteří se rádi hádají. V biznesu tyhle lidi poznáte velmi jednoduše. Oni vám řeknou, hele, OK, o tvůj biznes nemám vůbec zájem, protože si myslím, že je to úplná pípovina. Každopádně chtěl bych vysvětlit tohle, tohle a tohle, o tomhle si myslím, že je to blbost, o tomhle taky a ty mi to teď pojď tady obhajovat. Mně vždycky, když někdo něco takového napíše, tak já jim, a to je fakt moje doporučení, s těmahle lidma žádný vztahy nebudujte. Žádný vztahy s něma nedefinujte, žádný vztahy s něma nebudujte. To jsou pro biznesový život a já se omlouvám, jako jestli je to hnusný, ale musím to říct, tohle jsou pro váš biznesový život zbytečný lidi. To je zbytečná energie. Nesnažte se tu energii do nich investovat a změnit jí. Jsou lidi, kteří to můžou změnit, jsou lidi, kteří můžou otočit o 180 stupňů. Já mám celou řadu takovýchhle lidí v týmu, kteří byli velmi negativní a rádi sdíleli ty negativní věci a dneska jsou to milionoví lidi, který já osobně mám ohromně ráda a ráda se je držím u těla. Bohužel je to třeba jeden ze sta nebo dva ze sta. Je to velmi malý procento, protože tihle lidé velmi rádi kritizují druhé. Takže jsou to lidi, kteří píšou negativní komentáře a třeba u živých vysílání, já jsem si teda nevšimla, jestli tady nějaký máme, ale pokud tady nějaký máme, tak je to většinou o těch 27%, protože jsou velmi fokusovaní na ty negativní věci, na ty špatné věci. Velmi rádi kritizují ostatní a hledají takový ty špatné věci, že jo, aby mohli něco vyčíst druhým lidem. A většinou mají dvě tváře. To znamená, nemluví dobře o druhých lidech a před váma a o vás nebudou zase dobře mluvit před druhýma lidma. Mají dvě tváře, nejsou důvěryhodní. Víte nebo cítíte, že jim nemůžete nějakým způsobem důvěřovat. A jsou to velmi špatní týmoví hráči, protože jsou to lidé, kteří nechtějí, aby uspěli druhý. Schválně by mě zajímalo, jestli jste se někdy setkali s takovými lidmi, kteří vyloženě nechtěli, aby druzí uspěli a schválně je podkopávali. Mně se to jednou stalo. Stalo se mi to v rámci biznesu, kde já jsem měla skupinku lídrů, což byly lidi, kteří měli výsledky, kteří makali, kteří šli a opravdu jako na sobě pracovali. A objevila se nám tam jedna tahle 27% dáma, slečna. A my vždycky, když jsme tam vyhlásili nějaký úspěch někoho novýho, tak tahle slečna šla a napsala mu zprávu soukromou. A ona tím, že to dělala docela chytře, tak nám trvalo chvilku, než jsme přišli na to, co se děje. A ona vždycky... Když jsme tam vyhlásili nějaký úspěch, tak šla a napsala tomu člověku, hele, a jak jsi jako udělal, tenhle výsledek a nedostal za to nějak málo peněz a nestálo tě to nějak moc úsilí, vypadáš hrozně strhaně, to muselo být těžký, viď? A je to pro tebe v pohodě? A tímhle vlastně manipulativním způsobem, který v
pro celou řadu lidí, pokud si myslíte, že je to váš kamarád, tak to může být velmi těžko rozeznatelný. A tím, že tahle slečna dobře navazovala vztahy, protože byla komunikativní a podobně, tak ona vlastně podsekávala a podkopávala tím ty druhý. Znejisťovala je o nich samých, protože jim potom se nás právě jako a myslíš si, že se dostaneš dál, že to jako zvládneš, jo, když tohle bylo tak těžký. A mě až to napsalo třeba 2, 3, 4 lidi, tak potom jsme si uvědomili, co se vlastně děje. Že tahle kočka byla za maskou toho, že všem přeje úspěch a všem chce, aby byli dobří, ale vlastně se jenom za to maskovala a ona čerpala energii tím, že podkopávala druhý, že jim nepřála ten úspěch a byla to právě tahle 27. A tady nějaký od jo, why did you delete me? I don't know, I'm sorry, maybe you wasn't so interesting for me. Tak mám tady nějaký zprávy od lidí, které jsem si asi smazala, protože já nevím, jak vy. Každopádně já, když na Facebooku někdo mě nějakým způsobem neinspiruje a nebo tam nedává hodnotu, a nebo právě třeba sdílí na Facebooku věci, které jsou úplně jako mimo mě, jako a politiku a stížnosti a různý prostě takovýhle negativní věci, tak já většinou se tyhle lidi dám a buď to do ignoru, že nesleduju jejich příspěvky, nebo si je úplně smažu. Tak mě nenapadlo, že by mi někdo napsal, proč jsem si ho smazala. A každopádně lidi jsou různí, těžko říct, do který varianty patří zrovna tenhle člověk. No, takže to máme 27. Abych to zhrnula, 3% lidi jsou lidi, kteří dělají, kteří jedou, kteří makají, kteří chcete mít kolem sebe, protože jsou to zásobárny energie, kteří opravdu jako jdou a kteří většinou mají ty výsledky. Jsou to lidi, kteří je velmi dobrý následovat a být u nich blízko, abyste měli aspoň část jejich energie. 10%, druhá skupina, 10% lidí, přemýšleči. Bývají to úspěšní lidi, ale mají to vydřený, protože furt nad tím přemýšlí, bojí se riskovat a bojí se vlastně za něčím jít. Další skupina jsou 60%, to jsou lidi, kteří si myslí, že si myslí. Jsou to lidi, kteří potřebují jistoty, kteří se potřebují schovat za něco. Lepší vrabec v hrsti než holub na střeše, že jo? Jsou to lidi, ty 60% chtějí garance, chtějí hrát na jistotu. Viní ostatní, že někdo může za jejich neúspěch. Jsou nekonzistentní a neumí se rozhodovat. A potom máme 27%, což jsou lidi, kteří radši umřou, než aby mysleli. Kteří nenechají ani myslet druhý za sebe. Oni podezírají, jsou negativní, rádi se hádají. Čerpají energii a tím, že například v biznesové rovině vám budou psát, že sice se nechtějí přidat, ale chtějí, abyste jim vysvětlili tohle, ještě si s váma chtějí dát call. Moje rada s poslední skupinou, nebudujme žádný vztahy. Já s takovýma lidma si ani nedávám call, ani se je nesnažím nějakým způsobem otočit a já jim řeknu, hele, víš co, možná ta naše spolupráce není úplně nejlepší nápad, dělej si, co si děláš, ať se tě moc daří a klidně dělej biznis s někým jiným, ale já ho s tebou dělat nebudu, protože my dva bychom se nerozuměli, byla by to ztráta času. S těmahle lidma doporučuji opravdu vztahy nebudovat. Když to vezmu po pořadě, už jsem říkala, s 3% můžete budovat vztah na základě právě toho biznesu, na základě společného cíle, vizí, ambicí, všech těchhle a orientace na cíl a podobně. S přemýšlečema, tam jim můžete dát jistotu, tam s nimi vlastně můžete sdílet nějakou garanci, nějakou jistotu, pokud například pasivní příjem, že jim pomůžete vybudovat pasivní příjem, pokud máte samozřejmě produkt, který ho buduje, že jim pomůžete nějakým způsobem zabezpečit rodinu. Je dobrý jim třeba říct, co by s těma penězama, které se vydělají, mohli hypoteticky udělat. 60% nemá, ty jsou velmi orientovaní na sebe a jsou to lidi, kteří si většinou moc nevěří. A takových je většinou nejvíc. Takováhle bude většina lidí, se kterými se setkáte. Tam bych vám doporučila, pokud máte k dispozici někde kolem sebe 3% a 10%, běžte tam. Běžte budovat vztahy tam, protože ti 60% vás můžou stahovat dolů a nemusí to být pro vás úplně... Nemusí to být pro vás úplně dobrý mít je kolem sebe.
A potom máme 27% lidi, kteří jsou negativní, jenom hejtujou, jenom kritizujou. Většinou těhle lidi sami ničeho nedosáhli. A tímhle chci pozbudit vás všechny, kterým se stává to, že třeba vás někdo kritizuje, nebo že vám někdo říká, že to, co děláte, je pitomost, že byste si radši měli najít normální práci, a vystudovat si samozřejmě školy, že jo, a podobně, a najít si normální práci. Tohle to je to můj názor, ale věřím, že se s ním většina lidí stotožní. Tohle vám nikdy neřekne úspěšný člověk. Úspěšný člověk vás nikdy nebude zrazovat od vašich cílů, ať jsou jakýkoliv, ať jsou jakkoliv šílený. Úspěšný člověk vás od nich nikdy nebude zrazovat. Lidi, kteří vás od toho budou zrazovat, lidi, kteří vás budou pomlouvat, jsou lidi, kteří sami ničeho nedosáhli a jsou v těchto 27%, protože oni nechtějí, aby někdo jiný byl úspěšný. Oni ví, že oni sami v tom životě toho asi moc nedokážou, protože nemají ten drive, nemají tu energii a budou se snažit vás stáhnout dolů. Takže bod číslo 1. Tak tímhle jsme si vlastně definovali ty vztahy jako takový. A bod číslo 1 k tomu. S kým? Velmi si dobře rozmyslete, s kým ty vztahy chcete navazovat. S kým je chcete mít. Můžete mi říct, hele, OK, co když mám ale ty 27%, co když je mám v rodině? Co když jsou to moji rodinní příslušníci nebo partneři? Pokud je to váš partner a vy se s tímhle nestotožňujete a on se odmítá změnit, já osobně bych udělala to, že bych ho opustila. Já bych nechtěla být člověkem, který mě táhne dolů. Partneři se mají pozdvihávat, mají se zvedat, mají se podporovat, mají se pomáhat, nemají se táhat dolů a sekávat prostě od těch svých snů a cílů. Možná je to radikální, každopádně je to můj pohled. Vezměte si, že 5 lidí, se kterýma se nejčastěji vidíme, tak nás definujou. Takže je velmi dobrý projít si 5 lidí, který mám kolem sebe a říct si, OK, chci mít takový vztahy, jako má on, chci vydělávat takový peníze, jaký vydělává on, chci mít takovou rodinu, jakou má on, chci vychovávat děti, tak jako je vychovává on. Podívejte se na oblasti těch lidí, který máte kolem sebe a definujte si, jestli jsou dobrý pro vaše vztahy. Protože takový vztahy, jaký bude mít 5 lidí kolem vás, nejbližších, takový vztahy budete mít i vy, protože vy jste ten šestý. Vy jste ten šestý a vrána k vráně se dá. Pokud s tím nejste spokojení, změňte to. Vždycky můžete změnit komunitu, vždycky můžete změnit partu. My, co děláme, nejenom, že přinášíme výborný projekt do Československa, kdy přinášíme technologickou myšlenku, a ke který využíváme cestování jako produkt, ale zároveň budujeme partu, budujeme komunitu lidí, která se vzájemně pozdvihává, která si pomáhá, která je tady jeden pro druhýho. V rámci týmu máme právě Boom Ladies, což navazuje na naše ladies tréninky, ale je to vyloženě jenom pro holky z našeho týmu. A to je přesně ono. Pokud vás samozřejmě zajímá, co děláme, čemu se věnujeme, jaký biznes děláme, já dneska v 8 večer, vlastně po skončení tohohle vysílání, budu dělat Zoom call, na který můžete dostat link od člověka, který vás pozval na tenhle ladies training. On vám pošle link na Zoom, a budu tam vlastně ukazovat, představovat myšlenku, kterou přinášíme, čeho jsme součástí a vlastně z čeho čerpáme veškerý to know-how a co vlastně děláme, protože vím, že v dnešní době pasivní příjmy i cestování, i technologie jsou ohromně sexy témata, takže samozřejmě můžete toho být součástí, jenom napište člověku, který vás sem dneska pozval, on vám pošle link a můžete se přijít podívat. Chtěla bych s váma sdílet ohledně vlastně tohodle témata příběh. Jsou to příběhy v podstatě 2 mých biznesových parťaček, kdy jedna z nich, já samozřejmě nebudu jmenovat, kdy jedna z nich byla jedna z nejlepších lidí vůbec ve svém oboru v celém Československu. Je to kočka, která opravdu v rámci té společnosti vydělávala stovky tisíc, takže měla tam jako ohromně vysokou pozici, uznání, hodnotu jako blázen. A ona se rozhodla, že vlastně začne spolupracovat s náma, protože jí náš koncept dává obrovský smysl, dává jí to ohromnou hodnotu. A vlastně lidé z té společnosti začali vyhrožovat, že jí vezmou ten příjem, že jí vlastně vezmou tu pozici a prostě víte, jak to je. Když většinou někomu cvakají půlky, tak jde do útoku, že jo, tak útočí, protože lůzři se soustředí na vítěze, vítězové se soustředí na vítězství.
Pokud chcete být vítěz, běžte se za tím svým. Já osobně mám takhle klapky na očích, nevidím doprava doleva, protože mě nic nezajímá a jenom jdu se za svýma cílema, protože nikdo kolem mě nebude definovat mě moje cíle. Každopádně lidi, kteří jsou třeba, že zoufalí lidé, dělají zoufalé činy a začali vyhrožovat tímhle způsobem. A ona vyloženě zastala ten postoj tý 3%. Řekla si, OK, seru na to. Jdu si přesně pro svoji budoucnost, jdu si pro vztahy, který chci, jdu si pro život, který chci, a doslova šla proti tomu. Má neuvěřitelný postoj a zákon přitažlivosti funguje. Dneska byl to risk jako blázen. V dnešní době si přitahuje výborný lidi, má celou řadu uznání, totálně se jí změnila energie a najednou se stalo, že v tom životě se všechno začalo dařit, najednou to všechno začalo jít, začala si přitahovat skvělý lidi a podobně. Změní, neříkám, že změnila úplně, ale mění si jí aktuálně ty její vztahy, protože začala si definovat ty lidi, který kolem sebe měla, katla vyloženě a odstřihla ty toxický lidi, který tam byli, a přitáhla se ty lidi, který jí dávají tu hodnotu. Risk je zisk, není to tak vždycky, ale v tomhle případě to tak bylo. Potom jsme měli další biznesovou parťačku, která stejně tak se mezi nás přidala, protože jí to dávalo ohromný smysl. A protože věděla, že to, co dělá, dělat nechce, protože jí to prostě nedává jí to smysl. A chtěla vlastně nějakým způsobem si vybudovat pasivní příjmy a chtěla víc. A stala se úplně ta stejná situace, že jí opět začal někdo vyhrožovat, že si musí jako vybrat, že jo, a podobně. A ona vyloženě se stáhla do té 27. Vyloženě se stáhla do těch 27%, začala vinit ostatní lidi, že tohle není fair, tohle není OK, a když vy děláte tamto, tak oni dělají tamto. A vyloženě vlastně otočila ten svůj postoj. A proč vám to říkám? Chci vám jenom ukázat, jakým způsobem, když budete definovat ty vztahy, pokud necháte lidi, se kterými máte ten vztah, že vám vyhrožuje a ovládá vás strachem, jak vlastně budete mít definovaný všechny ostatní vztahy? Jakým způsobem to budete duplikovat? Jaký prostředí si budete tvořit okolo sebe? Kdykoliv uděláme jakýkoliv rozhodnutí, přemýšlejme nad tím. Definujme si ten vztah, jestli nám to dává smysl, jestli je to k mýmu užitku. My vždycky musíme v první řadě sloužit sami sobě. Musíme mít v pořádku rovinu já, a pokud mám v pořádku rovinu já, můžu mít v pořádku rovinu biznesu a můžu mít v pořádku rovinu vztahu, rovinu rodiny. Proč se většina rodin rozpadá? Proč dochází k nejvíc rozvodům? Kvůli penězům, protože tam není v pořádku rovina peněz. A to je tak. A většinou, není to dogma, ale většinou rovina peněz není v pořádku, protože lidé dělají práci, která je nebaví, ale mají tam tu jistotu. Jsou tam ovládaní tím strachem. Jsou tam ovládaní tou jistotou. To je důvod, tohle je vlastně ten core, to jádro, k čemu jsem se chtěla dostat. Nenechejte nikoho, aby definoval, nenechejte žádný toxický vztahy, aby definovali váš život a vaši budoucnost, protože ta kočka, ta druhá, o které jsem mluvila, se s největší pravděpodobností se připravila o doslova životní šanci, kterou dostala a kterou měla. A takhle jí vesmír nahodil udíčku a ona ji takhle zahodila. Kvůli strachu. Kvůli tomu, že nějaký vztah, který ona si špatně definovala, jí vlastně podsouvá strach a podsouvá jí výhrušky. Nenechte nikoho, a já vím, že my ženské jsme k tomu většinou takový a citlivější, že se necháváme víc tím strachem ovládat, protože máme víc emocí, respektive chlapi je mají taky, ale my ženy je dáváme samozřejmě víc najevo a víc náma cloumají, protože to tak prostě máme. A já bych jenom na vás všechny chtěla apelovat. Nenechte nikoho, aby vás ovládal. Každá z nás má v sobě ohromné množství energie, jenom se na ní napojte a sami si definujte ty vaše okolnosti, ty věci, které máme kolem sebe. Tohle byla message té první části. Já doufám, že vám to dává smysl, že jsem se vyjádřila srozumitelně, protože jsou to věci, které jsou vlastně relativně hluboký a jsou ohromně důležitý a není jednoduchý je vysvětlit, takže když tak mi jenom napište do komentáře, jestli vám to dává smysl a jestli jste pochopili vůbec tu message. A já se posunu dál, a to k mentalitě nemám. Ono to vlastně,
Velmi úzce souvisí mentalita biznesových vztahů s mentalitou nemám. Protože já osobně nebuduju biznesový vztah s nikým, kdo je v mentalitě nemám. Co to je za lidi? Jsou to lidi, kteří říkají, víš, já prostě já nemám takový jazykový vybavení, neumím anglicky, takže si neotevřu svoji vlastní restauraci. Mě rodiče vychovali takhle, takže já bych ráda podnikala, ale rodiče mě vychovali tak, že prostě neumím podnikat, neumím se to naučit. Vysokou školu to já bych si neudělala, protože nemám na to peníze a nemám na to vlastně ani čas a ty lidi jenom říkají, že to není vlastně jejich priorita. Já bych tady to rozdělila na dvě mentality a je to mysl vojáka a mysl bojovníka. Mysl vojáka funguje tak. Nemám, nedodali, nepřivezli materiál, nemůžu nic dělat, nedá se nic dělat, takže já si tady sednu a počkám, až ty okolnosti se změní, někdo mi něco dodá a já budu moct začít něco dělat. Oproti tomu je mysl bojovníka, který se řekne, OK, nemám, nedodali, co můžu udělat pro to, abych měl? Jak se můžu zachovat pro to, abych to vyřešil? Jakým způsobem můžu vyřešit tu situaci? Jakým způsobem tohle můžu změnit? Jak můžu ovlivnit ty svoje okolnosti? Tohle je mysl bojovníka oproti mysli vojáka. My jsme celý život všichni programovaní na mysl vojáka. Na to, aby jsme přemýšleli, OK, nedodali, tak já nebudu dělat. Nebudu dávat žádnou vlastní iniciativu a nechám to na nikom, ať to zařídí, protože co já bych se měl snažit, že jo, když mě za to nezaplatí, třeba. Přehoďte si to. Všechny jste tady ženský, který chtějí podnikat, anebo který podnikají. Přehoďte si to na to mysl bojovníka. Jako podnikatele se nemůžeme na nikoho spolíhat, že nám nikdo něco zařídí, že nám někdo něco udělá. To se prostě neděje. My si to musíme udělat sami. A my si to musíme sami zařídit. Takže začněme přemýšlet tak, co můžu udělat pro to, abych měla. Nemám peníze na start biznesu? OK. Jak si můžu zařídit to, abych je měla? Co můžu pro to udělat? Za jak dlouho si je můžu najít? To je mentalita vojáka. Takže přemýšlejme tímhle způsobem a přehoďme se všechny do mysle bojovníka, protože to opravdu za to stojí. Mám tady otázku od Janči a dává mi to všechno smysl, jak se vymezit vůči negativním lidem v zaměstnání, se kterým musím spolupracovat. Super otázka. Ale je to podobný jako s rodinou. A samozřejmě každý z nás má v okolí lidi, kteří třeba nesouhlasí s tím, co děláme. Nebo jsou negativní, nebo prostě mají nějaký jako jiný problém. A já jsem s těmahle lidma omezila komunikaci. Já s něma komunikuju a mám je ráda, ale mám je ráda z dálky. Prostě nevolám se s něma každý den, nejsem s nimi pořád v kontaktu, protože mi to spíš bere. Co se týká toho zaměstnání opět. Prostě já neříkám, že je dobrý se v zaměstnání úplně stranit lidí a s někým se nebavit, ale pokud jsou to toxické věci pro tebe, tak se jich prostě straň, běž bokem. Udělej si step back a nedávej jim možnost čerpat tuhle energii a nedávej možnost brát tu tvoji energii hlavně. To je to, co bych udělala já, pokud v tom zaměstnání samozřejmě musíš být. A nebo ještě je jedna možnost a to je ta, že je můžeš pozvat na nějakou akci, na nějakou transformační akci. My jednu takovou budeme pořádat tuto sobotu, bude to v Brně. Je to akce, která se jmenuje Akcelerátor, což je aktuálně asi největší event osobnostního a biznesového rozvoje v celém Československu, pokud se nepletu. V naší společnosti je to největší event vůbec v celé střední východní Evropě, takže opravdu se dějou velké věci. Bude tam 500 lidí, kde těchhle 500 míst jsme vyprodali během necelých 24 hodin. Je o to ohromný zájem. Každopádně, mám ještě pár lístků navíc. Pokud chcete, můžete vzít lidi, kteří jsou třeba negativní a který byste chtěli změnit, kterým chcete dát tu šanci. Můžete je vzít třeba na tuhle akci a třeba jim to tam sepne. Třeba jim to tam přehodí. A nebo vám řeknou, že je to pitomost. To je taky možnost, ale vy budete vědět, že jste udělali svoje maximum a budete vědět, že už jim není pomoci a je dobrý udělat si ten step back a nebejt s těma lidma třeba v takovém kontaktu a mít je rád z dálky, mít je rád prostě zpovzdálí. To je asi to, co bych udělala já, takže doufám, že jsem ti odpověděla na to, na co jsi se ptala. OK,
Já se dostávám na konec, dostávám se ke konci a děkuji vám všem za super komentáře. Já mám tady otázku, jestli jsem ostříhaná. Ano, jsem ostříhaná, musela jsem si zase zkrátit trochu. Vždycky, jak už to mám dlouhý, tak už jsem taková nesvá, takže ano, děkuji, že jsi všimla. A já se vlastně dostávám tímhle na konec. Takže jenom, abych to zhrnula. Definujte se vztahy, který definují vás, váš život. Nenechávejte se ovlivňovat strachem, nenechávejte se ovlivňovat okolím. Pokud jsou pro vás nějaký vztahy toxický, dejte je pryč. Katněte tuhle energii. Nenechte se ovládat, nenechte lidi definovat ten váš osud, protože pokud jste mezi negativníma lidma, mezi 5 negativníma lidma, vy jste ten 6. Druhá věc, nezůstávejte v mindsetu vojáka. Ne, že někdo mi to nedodal, někdo mi neudělal, tak já teda nebudu úspěšná, ale OK, když mi to někdo nedodal, co můžu já udělat pro to, abych byla úspěšná? Jak já můžu to změnit? Jak si vlastně můžu otvořit ty své okolnosti? Každá z nás tohle, co energii má v sobě, holky, jenom ji vytáhněte, dejte ji na povrch a prostě buďte úžasný, buďte sami sebou a to je pro dnešek všechno. Takže já vám moc krát děkuji, že jste dorazili na tohle vysílání. Děkuji vám všem, kteří jste tady byli až do konce. Jak jsem říkala, pokud vás zajímá biznis, který děláme, biznis, kterýmu se věnujeme, to, kde vlastně budujeme tuhle komunitu a z čeho čerpáme tohle know-how, tak v 8 hodin, což je za nějakých 40 minutek, budeme dělat vysílání, který bude na Zoomu. Ozvěte se člověku, který vás sem pozval na tenhle Ladies Training. Ten člověk vám pošle link, v rámci kterého se dostanete na tenhle Zoom, protože to už není veřejný, ale je to přímo pro pozvané lidi. A můžete samozřejmě spojit i vaše biznesové schopnosti s náma a my uděláme maximum, abychom z vás vytáhli to nejlepší a abyste byli úspěšní přesně tak, jak se zasloužíte. Takže běžte se ozvat člověku, který vás sem pozval. Vám všem ostatním moc děkuju, že jste dorazili. Mějte krásný večer a vidíme se za 14 dní. Budeme mít speciálního hosta, je to mladá kočka, úspěšná, a nedávno udělala pozici ředitelky v naší společnosti a má za sebou ohromně zajímavý příběh, takže máte se na co těšit. Mějte se všichni krásně a hezký večer. Ahoj!